Takže čaute všetci, čo počúvate podcast Cesta DJ-a a dnes tu máme zahraničného DJ-a. Je to úplná náhoda, ako sa sem do štúdia dostal, do podcastu Cesta DJ-a. O tom niekedy inokedy, ale teraz si poďme predstaviť českú hviezdu DJingového neba, DJ Luigi Demare. Ahoj, zdravím všechny. Ahoj, DJ Luigi Demare. Tí, čo chodievate sa baviť na elektronickú muziku a poznáte pražské podniky, tak ty hráš konkrétně v ktorom? Já jsem už 6. rokem rezidentní DJ klubu Epic. Takže úplne od samého začiatku, Áno. rezident, čiže človek, ktorý naozaj musí vedieť robiť svoju robotu dobré, lebo zostať 6 rokov na jednom mieste v tak dobrom podniku je asi umenie. Jestli to je umění, to jako nevím, já samozřejmě to tak jako beru, ale i když už je to 6 let, tak to samozřejmě nebude jako samozřejmost. Takže pro mě každá ta akce, co tam jsem, je prostě důležitá, ať už od vytvoření setu, ať už od vlastní produkce a tak dále. Jo, takže to neberu, jako že bych tam přišel, jo, já jsem rezident a budu tady jako po každý, určitě ne. No jasné. Tak to má byť, akože keby si to odflakol 1-2 razy, tak už si tam není 6 rokov. Tak. Asi tak nejako. Dobre, a aká bola tvoja cesta DJ-a? Ako ty si sa stal DJ? Ale na dětském táboře. Na dětském táboře? Na dětském táboře, no. Když mi bylo asi 12 zhruba, takže tam jsem poprvé vlastně jako čuchnul úplně k mixážnímu pultu, ještě tenkrát to byly Pioneery 100. To si myslím, že si a to bylo takýto konkrétní tábor, alebo? Ne, prostě dětský a samozřejmě tam se hráli pro písničky pro děti, že jo. No ale jelikož můj vedoucí, tehdejší, tak byl technař, ale jako těžkej. No takže děti šly spát, takže jsme v té jídelně jako jeli bomby. Od techna po trance. Počkať, ty si tam bol ako dieťa? Ano. A už v tomto veku? No, já jsem vyrost na Karlu Coxovi, protože můj soused, toho zná samozřejmě moje přítelkyně, který, myslím si, že obcestoval těch akcí jako opravdu dost, jako posluchač, ne jako DJ. A jelikož bydl hned nade mnou v paneláku, takže jsme skákal strop ve stylu Paul van Dyk, Karl Cox, na 3 šesky, co se tady bavil předtím. Ano. A takže já jsem to měl fakt v hlavě od nějakých fakt svých 12-13 let. Fúha. Tak to už akože áno. No dobré, ale aj tak, akože keď som na detskom tábore, tak podľa mňa všetky deti idú... No ty tam šli, že jo, to jsme pak si hráli jako pro sebe, že s tím vedoucím. No však dobré, no ale ty si bol to dieťa, o ktoré sa mal ten vedúci starať. No jasně, úplně to nějak nevyšlo. Jakože ty si, že ja som vás včera večer počul a tento večer to chcem začať aj ja? Ano, jo, vlastně jo. Vlastně jo. Tak toto bolo akože konkrétne, že ty si to viac menej vypýtal a zalúbilo sa ti milión čudlíkov. Tak. No perfektné. A ta cesta už pak šla tak nějak jako sama, ale myslím si, že asi můj největší přelom byl v roce 2016-17, kdy jsem měl možnost spolupracovat na akci Ready for Disorder. Ano. Což znamená, co dělal asi všem, myslím si, že na Slovensku známý člověk, nebo první slovenský DJ, který vystoupil v Tomorrowlandu, což znamená Reorder. Ano. S tím jsem dost dlouho pracoval a pak si mě po nějaký době všimnul můj dlouholetý, už tehdy jako kamarád, a Thomas Coastline. Ano. Který mi pak vlastně dělal kompletně celý management a v roce 2018 vlastně přišel ten kompletní, jak bych to řekl, úplně to otevření toho světa, kdy jsem vlastně dělal support Paul van Dykovi, stal jsem se rezidentem klubu Epic a vystoupil jsem na Beats for Love. A od té doby už... Takže to bylo také jako, že... Pak najednou přišlo během 1 roku. Ale nevím, nevím proč, ale prostě přišlo a během 1 roku už jsem vlastně jenom postupoval, což znamená, hrál jsem, ať už to bylo samozřejmě tady na Slovensku, v Čechách, to je jasný, Francii jsem tam měl, nějaký Polsko jsem tam měl, takže ono pak už to jako gradovalo. A pak i v roce 2018 jsem vydal svoji první skladbu na labelu Black Hole Recordings, konkrétně u sublabelu Driftmoon Audio. Ano. To byla asi moje ta. Ten samý rok jsem vydal s Thomasem Coastlinem track Sun Beach, který samozřejmě můžete slyšet i na Spotify. A to byl asi, si myslím, že můj nejúspěšnější jako song, který jsme vydali, protože měl obrovskou jako podporu i od zahraničních DJích, jako je Artento Diviny, Cosmic Gate, Transmission Radio, kde to vlastně jako kluci hráli. No a takhle si prostě jako žiju tím DJským životem a producentským. Takže takto ty teda, to ani neviem, jakú tu mám akože hviezdu, dá sa povedať. Neberu sa tak. Pretože
Toto je úplná náhoda, akože vážne idete si pre svojho hostia a naraz s jedným klenotom príde ešte, alebo teda nie, s nevybrúseným diamantom, nedobrúseným, lebo on už sa vybrúsuje. Tam máte ďalší diamant, ktorý už je hotový. V podstatě si myslím. Jo, samozřejmě jako teďkon pro mě rok 2024 bude jako hodně zlomovej, protože mám teďkon už připraveno, že chci vydat nějakých 7-8 jako tracků, teď dokonču jeden. Ale už to teda mělo být v roce 2023, jakož mě trošku zastavila práce a zdraví, takže jsem to nechal trošku tak jako bejt. A vracím se ke svýmu podcastu, nebo ke svýmu, který jsem měl taky s Tomasem, Warm Me Up, takže to zítra začnu nahrávat znova, vracím se po 3 letech k nějakému zase. To je podcast, který můžeme počúvať hudobně, alebo ano, aj takto slovně? Ne, hudobně. Vlastně já dělám všeobecně jako progresivní trance, dělám warm-upové věci, ano. Tak jak se spousta vlastně jako DJů a začínajícím jako DJů vlastně ty warm-upy hrát jako nechtějí, že jo? Protože každý samozřejmě má ten sen, nebo já jsem ho měl taky. Jasné. Ty lasery kolem sebe, že jo, mít ten prime time, že jo, aby jako samozřejmě ta největší jako star. Já jsem zjistil, že třeba tohle jako nechci. Mě to prostě nebaví. Řeknu to jako upřímně. Mě prostě nebaví jako dělat to, co chtějí jako dělat všichni. Já naopak, jak všichni se bránějí tomu warm-upovému jako stylu, že vlastně jako musím někomu dělat jako takzvaně předskokana. Ja to asi chápem, pretože tvojou cestou je dokázať tých ľudí pripraviť správne pre toho daného človeka, aby si nevytvoril ten najväčší highlight. Tak. Ty, ale zároveň ten highlight bol pripravený. Přesně tak. Čiže ty niekomu, teba baví doniesť tých ľudí na nejaké poschodie a tam to vlastne předat takzvaně. Odovzdať ďalej. Protože dneska, když se jako na to podíváš... Ale toto je podľa mňa väčšie umenie, ako byť... Teď jsme to vlastně vzali jako z pusy, protože já když se dneska podívám na spousty, jako ať už to jsou hlavně začínající jako DJové a DJky, tak samozřejmě tím nechci teďka nikoho urazit, ale oni nejsou schopní ten warm-up jako zahrát. Nejsou prostě. Jo, tady on si každý myslí, jo, já tady budu hrát jako 126 jako BPM, nebo 123 a 6, budu nějak jako pomalu, nějak to jako dám. Gradovat, takhle to jako nefunguje. Dneska můžeš hrát i v prime timeu, ve 3 ráno hrát 126 BPM a ve finále ty lidi jako tak nabudíš, že to úplně jako boost. Já furt říkám, že každý set, jak někdo tvrdí, že musí být jako příběh. Ano. Já si to nemyslím. Ne. Jako příběh samozřejmě, jasně, je to jedna věc, ale je to vždycky jenom o tom, jak ty to prodáš. No, jak ty sám to prodáš, jak ty to cítíš. Toto je to umenie. Podľa mňa, kto sa nevie predať touto cestou, tak potom to je asi zbytočná robota. Ano. Pretože keď si to porovnáme, taký najlepší, ja to poviem tak, že predávač, lebo on predáva neskutočnú energiu, je Miro Eker, EKGčko u nás na tak Slovensku. Tak je to samozřejmě rezident jako taky Epiku, s Mirem se znám velmi dobře a za mě ten kluk, co on ze sebe umí dát na stage jako za energii. To. Je jako... On podľa mňa, keď bude hrať na pohrebe, tak ešte aj ten mŕtvý sa zobudí a stane. Proste to je to, že on tu svoju energiu odovzdáva. On ji tam nechá. Ten ji tam regulérně jako nechá. Viděl jsem ho jako samozřejmě xkrát i naživo. A on, já se divím, já si hlavně myslím, že ten jako ve stáří, ne, že bych tě někam Míro posílal, to určitě ne, ale ty budeš určitě v oberlích, protože ty tvoje záda to nemůžou vydržet. On má fakt ty pohyby, fakt tu energii jako velkou, že to neskutočnou. Jako zničit. No, ale to je to, že každý ten rytmus a to svoje dává nějakým způsobem. Ale on to má jako opravdu vydřený. Myslím, že on je jeden z těch jako úkazů, že on si to jako fakt vydřel. I ten post tam, kde teď jako je. A já mu to zrovna jemu to strašně přeju, protože... Já to prajem úplně každému, ale on jakože fakt. Ale dneska je hrozně, víš, jako těžký potkat DJ a zároveň jako i člověka, který je těma nohama vlastně jako na zemi, ale Miro může říct, já jsem vlastně jako v 7. nebi, ale furt se ten člověk chová jako stejně. Furt má pokoru k těm lidem, furt to dělá hlavně pro ty lidi, samozřejmě i pro to jeho potěšení, to je jasný, ale on je prostě jako mentálně ten člověk jako někde úplně jinde. Což jako dneska potkat, aby někdo byl hvězda a byl normální. Mně u něho chýbá jeden jediný krok. Produkce. Teď on udělal jeden track, co vím, a je hlavně velmi dobrý. Jako je fakt super, hráli to na Dance Rádiu, slyšel jsem to samozřejmě i live od něj a pokračuju v tom dál. Nevím, proč najednou zase se to jako stoplo. Asi má, samozřejmě on těch akcí má jako dost, ale on ještě, pokud on rozjede ještě svoji produkci, která samozřejmě bude super, což si myslím, že jo. Bude.
tak ten člověk bude úplně někde jinde za chvíli. Ale poďme naspäť k tebe, lebo ty sa zaoberáš tým podľa mňa to je jedna asi z najťažších disciplín, ten warm-up. Je, no. Jakým štýlom to robíš? Jakým štýlom, jako, proč mi, jak se jako připravuju? Nebo? Počkať, no. Teraz som dostal sám seba, ale akým spôsobom vyberáš tie skladby? Lebo oni by mali byť chytlavé, ale nie nabudzujúce. Alebo neviem, ako by som to povedal. Toto potrebujem práve vysvetliť od toho warm-upu. Lebo sám by som ho určite nezahral a veľa ľudí poznám takých, že idem hrať warm-up, ale keď to počujem, tak to s warm-upom nemá nic spoločné. Je to, samozřejmě ta otázka jako je dobrá. Já to třeba beru tak, že podle sebe. Což znamená, co já bych si jako představil, to když někam přijdu. No to je jasné, to tak hrám aj ja. No. Tak, co si chci jako na tom warm-upu ale poslechnout. Což znamená, když já přijdu, ať už je to třeba halová akce, klubová, to je jedno. Já nepotřebuji tam přijít v 10 večer a hned jako se do 100. No. Já prostě vždycky, ať už někam přijdu, jako host samozřejmě, tak pro mě je jít si dát drink, pozdravit ty lidi, který jako znáš a takzvaně si jako podupkávat. Ano. To je prostě to. Toto hovorím aj ja. Takhle já tohleto jsem schopnej přenést do té hudby. Jo, ono to samozřejmě není úplně jako nikdy jako samozřejmě jednoduchý. Samozřejmě už za ty léta, co ty warm-upy jako dělám, mám i samozřejmě takový ty dny, že samozřejmě konkrétně v Epiku, že přijdu a kluci se mě ptají, co budeš hrát a já řeknu nevím. Toto neviem nikdy ani ja. Tak, ani že, a že niekedy ani, že čo ide teraz? A teď já prostě vždycky, jak se mě třeba lidi jako ptají na to, že jsi jako nervózní na ten warm-up? Říkám po každý za celých těch, já nevím, 10 let, jako jsem na nějaký jako scéně. To keď člověku na tom záleží, tak... A vždycky říkám první, druhý track, dobrý. Hej. Že to jako přechod, protože už jsem i za tu dobu, samozřejmě v Epiku, jak se Epic otvírá v 10 večer, ty startuješ, nebo jako já jako první jdu až v 11, takže samozřejmě už nějaký lidi tam jako jsou nahrnutý. A já zhruba jsem schopnej v těch po tom 3., 4. tracku poznat, jestli mám držet tohle tempo, jestli mám držet ten jako styl, anebo to mám celý jako překopat. Dobre, a pre tebou hráva kdo, alebo jak je to? Přede mnou nikdo. Já jsem fakt jako první. Z 99%. No a dobre, ale hovoríš, že nejaké tempo chceš udržať. No jasně, ale chci jako to svoje, což znamená, jasné. Začnu nějakým... Ja som, že už niečo hrá niekde v pozadí. Ten warm-upový styl, samozřejmě vždycky vím, čím začnu, čím skončím. Čiže Epic začína takým spôsobom, že otvoria o kolkej? V 10 otevřou, samozřejmě běží tam nějaké jako video, je to stejně jako v Ministry of Fun, přece to jsou stejně jako majitele. A já jdu, už ty lidi jako vidí, že se tam začíná jako povídat a já v 11 zmáčknu jako play a jedem. Tak to tam začínate. Takže tak. Čiže žiadne, že najskôr idú nejaký, neviem, nejaká hudba v pozadí, barová. To tam jako jde, jako barovka, ale to jako si myslím, že ani jako nevnímáš, že jo, ještě v takovémhle úplně od věcí. To prostě přesně, to si myslím spíš, aby tam nebyla jako jenom tma. Takzvaně, takže tam jako něco jako pohrává. Ale vlastně ten první DJ startuje jako v 11 hodin večer, což jsem většinou na těch... A hráváš do kedy? Do 1, vždycky 2 hodiny a pak po mně jde vlastně ten headliner, ta hlavní hvězda toho daného večera. Takže ty to tam pripravíš, nachystáš ingrediencie. Tak a pak po mne přijdou ty hvězdy. Ale aj sa na teba akože tí ľudia bavia, alebo ty, mám plno. ty čakáš? Plno. Během půl hodiny jako mám ten parket jako fakt narvaný. Plný. A už pak toto sa mi najviac na tom warm-upe páči, že ty tancujú, netancujú, to tvoje podúbkávanie. Hej. To sa mi na tom páči a mám tu smolu, že som zadúbkaný a aj ma to baví robiť tie svadby, je to zase niečo iné, ale toto je akože meta v DJingu, ktorú by som tiež možno že chcel. Ale úprimne, nedávno som sa náhodou dostal tuto v Trenčíne do Kloku, kde sa hráva tiež trochu iná hudba ako úplne všade inde a chcel som to tam tak warm-upovo viesť, že proste tí podúbkávačky, ale nebol som za sebou spokojný, aj keď ráno majiteľ poďakoval, bola tam nejaká DJ-ka, ktorá hráva niekde mimo v zahraničí, tá mi prišla poďakovať za set, ale ty kokšo, no nebol som s tým spokojný. Nenaplnilo tě to, co si předved. To jsem měl párkrát taky. Lebo vedel som, čo chcem, ale nevedel som to z toho spraviť. Vieš, nehrávaš to, není si z toho vyhraný, hľadáš, tápaš. Nechcel som, aby to bolo... Keď hráš prime, tak to má nejaký sled, nejaký príbeh. A môžeš si dovoliť pomalu čokoľvek.
Tak, ale v tomto smere, akože, lebo aj tá tvoja muzika, tá warm-upová, môže človeka nabudiť, ale ty to práve v ten pravý čas musíš vedieť zase strhnúť na tú svoju stranu a toto myslím, že sa mi nepodarilo už pred koncom, že som to už skôr hypoval, ako držal. Já třeba hypuju poslední jako 2 tracky většinou, ať už to svůj producent jako to trošku vyhypuju, ale vždycky koukám na to, kdo jde po mně. No jasné. Jo, co si jako samozřejmě můžu dovolit. Jo, takže což vím, že když po mně šel konkrétně třeba Paul van Dyk, tak vím, že on začíná opravdu ty starty má takovým tím jako měkčím trencem, můžeme říct, ty svoje melodické věci, takže v tu chvíli já za seba naopak jako zpomaluju. Jo, to vím, třeba když pak po mně šel... Čiže aby si mu to tempo připravil. Tak, aby to nebylo až moc. Samozřejmě, když po mně šel teď řeknu... EKGčko keby šel? Tak vím, že mu tam prostě poslední 2 tracky jako pošlu, který prostě ještě nahypují ty lidi, tak. Aby on v tom jako pokračoval. Jo, v tom já fungovat jako umím. Vždycky se podívám... Čiže jsi jako... taky gentleman? Jo. Vždycky se podívám, kdo jde jako po mně. Většinou vždycky samozřejmě to jsou trencový jména, protože jsem hlavně jako rezident entrance noci. A vždycky se podívat, jako kdo jde po mně. Jo, když šli po mně Viniviči, tak je to asi úplně jedno, co tam předvedeš, že jo? No jasné. To asi úplně jo, ale teď byl vlastně po mně naposled byl Craig Connelly. Čiže u teba je, keď ti do toho ešte skočím, u teba je aj ťažké to, že ty musíš to meno poznať do hĺbky, aby si sa vedel, dá sa povedať, na ňo pripraviť, že toto ti tu nechám, aby si ty zobral len kľúčiky od Mercedesa a išiel sa povoziť. Jo, zrovna samozřejmě Viniviči jako samozřejmě hrá před nima, je to jako super, protože ty víš, co vlastně budou hrát, že to jsou psytrancoví DJové. I když samozřejmě jako jejich manažer má takovou tu tendenci, že mi jako poslal, abych nehrál třeba vokálový věci a takovýhle věci, no, takže to mi jako třeba úplně jedno. Jasné. A prostě jsem je zahral. Takže tebe sa občas akože stane to, že ty vieš, po kom ideš a musíš si ho naštudovať. Tak. Áno? Jo, zatím z toho trencu se mi to snad ještě nestalo. Samozřejmě, že za ty roky to už asi poznáš. Asi, ale samozřejmě jsou jako jména, který samozřejmě vidíš, jako ať už je to YouTube, posloucháš jako na Spotify, ale třeba nikdy to neviděl živě. Mám takovýhle třeba 2-3 jako DJ trencový, který jsem ještě živě jako neviděl. A tam bych se musel podívat asi na nějaký jako videoset, jak on vlastně se chová, když hraje živě. No jasné. Jo, jako Paul van Dyka, tomu jsem supportoval za svou kariéru, a 6x, 7x asi už. Hej, super. A pak tam mám asi z těch největších legend pro mě, tak jsou prostě Cosmic Gate. No. S těma jsem byl 3x dohromady, myslím. Dobré. Cosmic Gate. A kdo mi jako asi vlastně jako chybí z té kariéry? Já vím, že by asi spousta lidí řekl jako Armin. Jo, a já tohle z toho jméno jako asi neřeknu. No. Mě asi komu bych já chtěl jako v životě samozřejmě supportovat, což vím, že se mi asi zřejmě kvůli stylu té hudby jako nepovede, tak je to jednoznačně jako Carl Cox. Carl Coxovi. To je tvoj sen. To by si rozuměl s Marekom Ochraňou, s kamarátom. No, to je jeho hvězda. Viděl jsem ho vlastně 2x naživo, že jsem měl možnost i stát jako na té stage jako za stage. A jako on teda energeticky. To si myslím, že Carl Cox je takovej už starší EKG tou energií. On je jako úplně a pritom aký on je zjav. No jasně. To je neskutočné. Ten má těžce jako svůj svět. Ja som ho asi určite som ho naživo nikde nevidel, ale akože tiež škulím po jeho setoch a podobně. To je nenormálne. Tak. A kdo mi třeba jako vlastně chybí zmínit takový z těch trencových jako legend, a to si myslím, že se mi ale jednou povede, myslím, že není tak jako nereálný, tak je to jednoznačně Paul Oakenfold. Z trencový jako scény. Jo, když už je to taky samozřejmě takový starý pardál, ale... A kde by to malo být, takéto stretnutie, kde by si ty před ním warm-upoval? Hele, já teď, jelikož jsem s ním v takovém jako užším kontaktu, protože ten track, který teďka dodělávám, tak chci vydat na jeho labelu Perfecto Fluoro. Takže odpověď zatím přišla, až to budeš mít, pošli to. Pošlem. Takže to je jasný, tak to musíš, už jako, tam už není cesty zpět, takzvaně. Takže to jako musíš, ale asi jako kdekoliv. Úplně to je jedno. Ja som, že máš aj nejaké vysnené miesto, že už keď to bude legenda pre teba, tak nech je to tuto. Tak jako jednoznačně, kdybych si měl takhle jako vybrat, na kterou akci, já už bych toho člověka měl jako vystřídat, nebo by mě měl vystřídat, že bych mu jako supportoval. Tak je to
z těch akcí něco, ve stylu, jestli znáš Luminosity? V Holandsku na pláži. Holandsko, vlastně obrovská jako pláž a vlastně tam ty sety, ten první jde při západu slunce třeba. Tak asi tam, když už by to zapadalo, bych mu to chtěl jako předávat. I když on hraje něco mezi tím tvrdším trancem a psytrancem, už ale jako psytrance, tím nemyslím Viniviči. Já Viniviči jako, ne, že bych nějak urážel, ale prostě oni, když hrajou, já odcházím. Hej. Pro mě to je hrozně komerční topsičko. To som sa chcel ešte spýtať, ako je to, že ty si dohráš warm-up, zobereš si svoje fidlátka? Z 90% řeknu, že ne a zůstávám tam. Protože jo. A bavíš se normálně s lidmi, s kamošmi, žiješ si ten nočný život? Tak. Pak samozřejmě zavčasu odejdu, protože mám takový ten dobrý talent, že já jako na těch akcích jako nepiju. To jsme už dvaja teda? Ne, ani nechci. Jako víš, já to furt beru tak, že samozřejmě i když dohraju, máš nějaký jako volno, ale furt je to moje práce. Já samozřejmě to nechci brát, že to je jako moje povinnost, to určitě ne. To je jasné, jako keby si vypil a išiel do fabriky, kde robíš a začal tam robiť bordel, alebo sa baviť. Přesně tak. Jo? Nemusíš ty prostě furt za to dostáváš. Já to berem přesně to isté. Prostě dostáváš za to peníze. Neříkám si pťuknout s kamarádem, jasně, ale s prominutím se tam vylejt jako do němoty a pak ne. A ja mám ešte aj takú vec, že tuto na Slovensku je také zaužívané, že občas niekto príde za DJom a dá mu ako do jukeboxu a že zahraj mi. A ja vždycky na toto mám jednu odpoveď. Mňa platí majiteľ tohoto podniku a není to málo ani pre neho, ani pre mňa. To jsme teďka připomněl, to my ale dělají v Epiku. Jestli se chodilo, třeba přijdou cizinci, protože některý samozřejmě cizinci vůbec jako nevidí, kde jsou. Že? No. Jo, a teď se mi stalo na poslední akci, že frajer si doma sednul do jímu frajerovi na ramena, že tam to stage je docela dost vysoko a takhle mi ukazoval telefon na Spotify. Hej. A já říkám, co s ním mám jako dělat. Chcel zahrať. To boli Slováci. To boli. Myslíš, jo? Tak jestli jo, já si myslím, jako, že Slovensko je v tomhletom. Toto sme my podľa mňa nevychovaní. My dokonca čakáme od DJa, že bude jukebox. Tu. Ale to asi jako je i v Čechách, jenom to není tak jako asi vnímaný, podle mě, jak tam asi hodně. Ale zase teraz beriem späť, aby som neurazil tých ľudí, ktorí majú radi tú vyššiu kultúru. Deje sa to na akciách, na ktorých hrávam ja a to sú akože pubové podniky. Keď už som v podniku, tak som v pube, no tak dobre. Ale proste toto sa deje. A to je to, čo akože, keď to nemá dať DJ, to, čo si myslí, že je najlepšie pre tých ľudí, tak potom tam nemusí byť. Je to špatne. To je celé zlé, jasné. Mám si nehať nadiktovať playlist, tak si zaplatím jukebox. Dneska, minulý týždeň som bol na jednom pohovore, na jedno hranie a tu sú ľudia naučení, oni si napíšu, majú tam papier, DJ tam má papier a oni mu tam píšu, on to potom hrá. No tak to postav jako tam to postav ďakujem. Meka a zapni YouTube jako. Presne, nie. Jako... Ja som jej dal kontakt na jukeboxárov, hovorím, a máš z toho nejakú korunu. Ja nehovorím, že to je zlý koncept, hej? Akože je to podnik, ktorý je takto žánrovo, ale daj si tam jukebox a neotravuj DJ. To já si jako myslím, slušně som je to samozřejmě. Jako, jasně, ale že člověk, který tohleto za mě, jako DJ, který tohleto jako podstoupí, tak nemá absolutně žádný sebepud jako záchovy. Jako nemá. Přece jako pustit to z YouTube, ze Spotify, přece umíme všichni, na to nepotřebuješ platit jako DJ. Jasné. Jo, a teď já jako nechci nikoho urazit, ano. Ale proč to teda děláš? Jako to, tak já bych vlastně ve finále se o tom bavil, jak takového člověka chtěl jako potkat, který tohle to jako udělá, protože abych se ho fakt chtěl zeptat, co z toho jako máš. Takže ty tam přijdeš, tam je spokojný, že ten jeden člověk z celého podniku dostal zahrané. Já prostě takého člověka poznám, čo je toto jeho cieľ. Že, a on je nešťastný, keď si ľudia nechodia dávať zahrať. Takže on jako to je frér, který teda dobře, on utratí nějaký peníze jako za nějaký jako vybavení. Ano, za stav, no. Jde tam a vlastně on čeká na to, až přijdou nějaký jako lidi, řeknou, takhle mu dá jako playlist a on to tam jako teda odpálí, jo. To tě přece nemůže bavit, ne? Určitě, za mňa nie, ale jeho ano. Ja si to tiež neviem predstaviť, akože teraz som hral nedávno v jednom podniku, kde stál pri mne a akože ty im povieš nie? Ja som jej nepovedal nie. Ja som povedal, že nehrám na želanie. Ja som už počul, čo ona chcela, ale zahrám to veľa neskôr. Aj keď akože v tých podnikoch, kde hrávam ja, sa tie želania akože raz za čas sa povie, že hráš k narodeninám alebo niečo, proste je to taký podnik, ale nie pozor, úplne každému a kedykoľvek. Ale tomuhle ale rozumím.
Tomuhle zase jako rozumím. Pokud jako ty někde hraješ jako dejme tomu v podniku, kde prostě dobrý máš ty lidi, hraješ to, co ty uznáš jako za vodný, je to samozřejmě správně, ty lidi se baví, ale pokud za tebou někdo tady v 1 ráno v takovémhle podniku jako přijde a řekne, hele, moje kamarádka nebo kamarád tady má narozeniny, mohla bych písničku napřát nebo poděkovat třeba do mikrofonu, popřát. OK. Ano. S tím jako problém nemám. Toto ano. Ale prostě neumím asi pochopit, že ty nebo by nikdo čakal na ten playlist. No jasně. Tak jako proč to děláš? Ten musí být takže buď je to, že máš ten dobrý pocit, tvoje umění, že stojíš jako teda za mixákem, tak je to jako wow efekt asi pro něj. To jako nechápu, no. Jako tohle bych rozhodně dělat nemohl. Stejně tak, jako když se mě lidi ptají i na to, že co budeš dělat, kdyby čirou náhodou jako trancová muzika nebo ten progresivní warm-upový trance, který ty děláš, jako měl skončit. Jako měl by to vyhasnout, to je ten styl té hudby. Tak vyhasněm s ním. Přesně tak. Alebo si najdem... Ne, skončím. No. Jsem o tom přesně přesvědčený. Skončím. Já nebudu nikdy dělat to, co mě jako nebaví. To je úplně to samé jako moje přítelkyně. Jako pochybuju o tom, že kdyby mělo vlastně vyhasnout techno, že by najednou začala hrát trance. Si nevěřím tomu. No, to prostě... Ta láska prostě jako musí být k tomu a já jsem na tom vyrost. Toto som sa mu snažil tak nejak akože vysvetliť, že proste áno, v nejakom... Ale to musí byť zase na to podnik. Môžeš zahrať na želanie, nie každú pesničku, nie každému, alebo nie, že nie každému, ale nie v každú chvíľku, alebo tak. Neviem sa teraz vykoktať, ale proste keď hráš, ja neviem, keď hráš v tom podniku Kabaty a niekto príde, zahraj mi... Hanu Zagorovou, tak je to jasný, že? No. To je špatne. Je to prostě tak, no. Alebo si počkaj a ja buď si na to spomeniem, alebo sa mi príde pripomenúť, ale bohužiaľ teraz v túto chvíľku nie. Pretože DJ není ten, čo púšťa pesničku, ale čo ju tvorí, dotvára. Podľa mňa už len tým, že robíš tie dva konce dokopy, keď si teda komerčný DJ, tak to nemáš nejaký priestor na veľké mixovanie a hlavne pri tých obyčajných verziách, hej, pokiaľ si nedáš záležať na tom, aby to bolo aspoň trošku iné, tak tie konce tam aj tak musíš vedieť, čo je rytmika, musíš vedieť, kedy je stop down, breakdown, podobné veci, čo do čoho môžeš urobiť. Ešte keď som ja začínal, tak my sme si aj nejaké svoje osvetľovačky robili, tak som vedel, že keď to vybuchuje, tak to môže blikať. Vieš, a proste toto. To super. Dneska sa toto podľa mňa už z týchto malých podnikov stráca. Je tam niečo, čo bliká hocikedy. A ono ve finále v takových podnikách, jako těm lidem je to ve finále. Úplne to je jedno. Hej, ale aj tak tú kultúru a to od toho si tam zavolaný, aby si to tam udržal v nejakej norme. Keď ti povie, ja to tak berem, keď ti povie majiteľ takéhoto podniku, chcem, aby si každú hodinu hral na želanie, tak ďakujem, dovidenia, nájde si takého človeka, ale ten, kto tam príde a s tým súhlasí, tak to tak musí robiť. Ale keď tam není nič zašpecifikované, tak ty si ten profesionál, ktorý tie tehličky ukladá jedno za druhé a ty máš vedieť to, ako tá noc má vyzerať v danom podniku. Jsem jako přinajně jako netušil, že jsou tady taky jako lidi, protože když jsem byl naposled, jsem hrál v Trenčíně 2018 jsem hrál. A kde? Na Edmány. Kde? Edmány, no. No, škoda. Byl jsem na portálový stage, jako jsem měl portál stage. Jsem dělal warm-up vlastně na trencový stage. A jako ty lidi tam byli hrozně super. To ako áno, lebo to je zase tá trošku vyššia kultúra za mňa, že tí ľudia už vedia, čo... Tak chodia, to sú ľudia, ktorí proste toto vyhľadávajú. Ale Edmani je podľa mňa škoda, oni moc vysoko nadstavili laťku, neviem teda, čo je s tými ľuďmi. Nevím, ale prej se to vrací, teď nevím, si to viděl. Vôbec? Oznámili Edmany jako VR back. Bez srandy teďka, kdo to jako neviděl, tak koukněte na Facebook. Tak to som teda úprimne rád. Teď neviem, kde sme na to koukali, to asi 2 dny zpátky, 3 sme na to koukali. No tak to akože viem, komu napíšem, ja nebudem ani čekovať ich, ja napíšem rovno Shaggymu a on mi dá aj rodné čísla týchto ľudí, lebo to je takže fakt... VR back, teď otázka, jestli to jako mají plánu jako letos, nebo co se vlastně jako děje, to nevím, tam nějak nic popsaný úplně jako nebylo, co jsme koukali, ale dali jenom jako VR back. No super, parádička. Slovensko mě čeká, že kdo by mě jako samozřejmě chtěl vidět, samozřejmě ta akce ještě není jako oznámená, ale řeknu, já to úplně nesmím jako prozrázat, ale řeknu, že budu v hlavním městě Slovenska. Tak v létě. Nebudu říkat datum, zatím ještě to je oznámený, čekáme na potvrzení jako headlinera a tam se teda nesmírně těším, že to bude dělo. Tak to parádička. To držím palce a ak budem pracovne niekde blízko, tak sa zastavím. Dám vědět. Pokecáme. Dobre. Takže tak. Potom ťa poprosím ešte do správy cez
Kočku mi pošli, prosím ťa, ten tvoj podcast. Podcasty pošlu samozřejmě, kdo by jako chtěl. Určitě. Si teďka jako poslechnout ještě nějaký díly tam jako jsou, zůstaly. Hodně cestujem, takže... Takže najdeš to tam, já ti to samozřejmě pošlu, protože to tam není pod tím mým přímo pseudonymem, ale je to pod projektem D-Light, co jsem vlastně měl s Tomasem Kousleinem, jmenuje se to Warm Me Up. A nikdo samozřejmě nečekejte žádnou divočinu, je to opravdu poslechovka. Je to myšlený právě konkrétně, jak jsi říkal, že hodně cestuješ. Na tohle to já se zaměřuju v tomhle podcastu, aby si to prostě pustil v autě, aby si neusnul, ale zároveň měl takovou tu energii, že se jedeš a i podupkáváš v tom autě. Hej. Takže to je celý ja si teraz ulietávam na takých houseových veciach do takého afra. Já prostě housey, jako, teď zrovna, jak přítelkyně tady mluvila o tom, že vlastně hrála ve studiu 54. Samozřejmě přece je to legendární klub jako v Praze, je tam ten klub přes jako 30 let. Jo, to znají jako všichni, ale já prostě pro mě to bylo peklo. Ale. Peklo. Já ten house prostě, ani ten tech house, já bych to vydržel chvíli. Samozřejmě líbilo se mi to, co předvedla jako moje přítelkyně, ale já nevím. Jak spolu můžete žít? Ale ono ve finále je docela dobrý, že když dělá to techno, když hraje techno, já jelikož miluju techno, já jako jsem zrovna, když jste se tady jako tomu jako bavili, proč zrovna jako dělá tohle a tohle, tak já třeba vím, jsem o tom 100% přesvědčený, že se teďkom těším na březen, což je u vás marec, třetí měsíc. Tak do Epiku přijede Chris Liebing. A vím, že kdyby vedle byl Armin, tak přesně vím, kam jdu, je to Chris Liebing. Neváhám ani vteřinu. Takže se hrozně těším, už si samozřejmě hned koupila plátnu, že? Takže jdeme za Chrisem, že? To musí být podepsaný, že? To jinak nejde. Takže první otázka jako bylo, zařídíš to? Říkám samozřejmě. No, jdeme tam. Jdeme tam. Jo, takže to techno, takže to. A ono tohleto je jako super, že my si dokážeme sami sobě, nebo jako navzájem, vytknout ty věci. Protože já na to techno nejdu jako umělec, ale jdu jako posluchač. Aha. A to samý jako obráceně. Jasné. Jo, já jsem samozřejmě schopný zahrát techno, to je jako jasný, ale nehraju to. Nikdy to dělat nebudu. Takže já prostě můžu říct ten pohled, hele jo, bylo to super, ale nebavili mě tam určitý jako pasáže, nebo něco bylo třeba zdlouhavý. Vytkneme si ty chyby, ale zároveň se samozřejmě jako mě pochválit. Takže ono, když neděláme ten stejný styl, já si myslím, že je to vlastně asi jako dobře. Myslím. Čiže sa posúvate jeden druhého, tolerujete sa v tom, to čo proste vzťahu je dôležité. Tak, myslím si, že kdybychom dělali totiž to samý, tak si myslím, že tam vznikne rivalita. Jestli to tak někdo jako má, OK, ale myslím si, že tam ta rivalita jako to nemůže prostě fungovat. Nemůže to jako fungovat, aby jako víš, jako, jasné. Koupil si ty triky na Beatsportu, jo, tak mi je dej. Jako první věc. Ne, to jako samozřejmě, jako nadsázka je to sranda, ale vlastně konkurovali bychom jako ve finále sami sobě, ať už to jsou ty kluby nebo tohle. Já samozřejmě taky budu reagovat i na to, jak jste říkali, že, nebo jak jsi říkal, že hudba jako spojuje. To jako souhlasím s tím, ale jenom z části. Protože dneska, samozřejmě z ekonomického hlediska je to o ničem jiným. Ale mě prostě hrozně na těch lidech jako někdy jako vadí, že máš tady spousty promotérů, a jedno jestli Česko nebo Slovensko, který se snaží tu práci dělat dobře, snaží se vyhovět těm lidem, ale stejnak ve větší části je to špatně. Že ty lidi prostě stejnak se jim to jako nelíbí a místo toho, aby ve finále se snažili jako podpořit, aby ta hudba spojovala, aby prostě jsme tady tyhle promotéry měli, protože kdyby těch promotérů my nemáme práci. Prostě nemáme. Ať už je to jako jak chce, prostě tu práci bys jako neměl. Tak místo toho, aby jsme to se snažili nějak jako podpořit, tak se ve finále posíláme šípku. Proč? Jasně. Proč to mi třeba jako na té hudební scéně asi jako jediný, co mi jako fakt brutálně vadí. Jo, mně je jedno, jestli ten promotér dělá EDM, jestli dělá big room, jestli dělá komerční věci, nebo jestli dělá jenom techno, nebo jestli dělá jenom trance, nebo jestli dělá jakýkoliv jako žánr. Je mi to bůřt, ale ať prostě to má nějaký celý jako smysl pro mě. Veď to áno, toto má to veľkú logiku, lebo keď si zavoláš murára, tak mu nejdeš radiť, čo má robiť a nepresviečaš ho o tom, že tento materiál je lepší a podobne. Takže o tom toto má byť. Ten, kto ten večer skladá, by mal vedieť, že čo sa k čomu hodí. Přesne tak. A podľa toho tí ľudia prídu.
Každý má ten svoj vycibrený vkus a každý vie, čo počúva. No bohužiaľ, no, keď niekto nemá rád DJing, tak nebude počúvať môj podcast. Ale preto ho musím robiť čo najlepšie, úprimne, tak, aby sa ľúbil tým a nájsť tú cestu. Takže jasné, určite. A samozřejmě dneska je jako velká taková ta jako nevýhoda pro ty starší jako generace, tak dneska těch DJů jako je strašně jako moc na tom jako rybníčku. A to je to, že aj tá technika je dostupná dokonca v Lidli, takže... Jo, jako na jednu stranu, ať to samozřejmě jako člověk je to koupí, super. Jo, ale on prostě si jako přesně, on si koupí, jako jak říkáš, v Lidlu tamhle jako nějakou konzoli, že jo, a už si zakládá DJskou stránku. OK. Veľa razy už ju má založenú a potom si kúpi toto. Ja to samozrejme neodsudzujem, každý musí na niečom začať. Je super, že je to možné kúpiť si úplne už aj v potravinách, ale začni zavřený v pokoji a pak když to bude za něco stát, tak prostě s tím vylez jako ven. Ale... A kľudne môžeš aj s tou najlacnejšou konzolou, lebo ak to dokážeš a spravíš to na tej úrovni, ako to tam urobil minimálne človek pred tebou, tak je to super. Tak je to úplne jedno, že či hráš Traktor, Serato alebo čokoľvek, alebo tá konzola stála 5 korun alebo 100. Jasně, ale znám spoustu lidí, kteří ještě jako hrajou na jako vlastně v těch virtuálních jako programech. Jo? A oni prostě jako, není to o tom, že by se nechtěli jako zlepšovat, ale mají z toho nějaký jako třeba respekt, strach, jsou na to takhle zvyklí, oni dokážou zabavit to své publikum, dělej to tak, naprosto v pořádku. Hej. Jo, ale máš svoj, ale nekybicuj ty do môjho, ja nebudem do tvojho. Tak, jenže prostě dneska ty začínající si jako myslí, že... No a niekedy sa tvária slávnejšie ako slávny. Ale jasně, a myslí si, že jsou mistři světa. To jako úplně miluju. A bol na jednom evente. Tak, no, taky na jednom. A tohle jako jsme řešili, zrovna taky s Kristy jsme tohle řešili, už nevím, xkrát jsme se o tom jako bavili, jako který lidi nám je píšou. Jako. Jestli bychom jim jako mohli pomoct. Jako proč? Z jakého důvodu? To jako úplně jako nad tím jako rozum jako zůstává stát, že prostě kluk, který ještě jako nikde, holka, to je jedno, ještě nikde v životě jako nebyl a ahoj, můžeš, to se stalo konkrétně mě, ahoj, můžeš mi snad nějakou akci? Why? Jako, jo, to dneska... Mám ich dosť? Mám ich přesně. Jako to, jo, takže dneska... Nie som no nevedia, vidíš, ale to je to, že oni ani nevedia, komu treba napísať. Ne. Ja keď som chcel začať, ja som musel chodiť niekam, spoznať sa s niekým, kto tam bol na to určený, rok, 2 mu nosiť kufríky a čakať na to, aby som mu mohol vyložiť auto. Potom občas sa ho spýtať, na čo slúži toto a prečo robíš hento. Doslova sa to naučiť doma na papieriku. Ano, dneska si jako na míchání a na beat matching a takovýhle věci si prostě pustíš YouTube, jo? No. Jo, já jsem ještě teda opravdu zažil jako přesně Pioneery, stovky a tak dále, ještě vinily jsem zažil. Takže toto všetko poznáme. Toto všechno poznáme. A ta dnešní generace dneska to jako nepozná, že jo. Jako ono dneska jako hrát na vinily, když někoho vidím, užiju si to. To je to samozřejmě jako vzácnost, protože dneska ono ani nejde o to, že myslím, že by ty DJové jako nechtěli hrát na vinily. Ale ta praktičnost. Za prvý a za druhý si myslím, že ti to hlavně v dnešní době jako nikdo nezaplatí. Jo, nezaplatí. Ale ono nezaplatí, ale a ešte keď mu povieš, že chceš na to zvlášť stôl, ktorý musí byť pevný, tak ti povie... Práce navíc. To tu radšej ani nechoj. Ale když se podíváme třeba, když máš jako opravdu kvalitní klub, konkrétně jako v Praze, ať už je to Epic, Roxy, Duplex a všechny tyhle ty, zas na jednu stranu v těch klubech bych ten vinyl jako rád slyšel. Ten zvuk není aspoň raz za čas? Není. V Epiku jsem ještě neviděl, že by někdo chtěl rád na vinily. Jsem ještě nezažil, nebo si to nepamatuju. Myslím si, že ne, protože to bych si asi určitě pamatoval a byl tam. Ale myslím si, že ten zvuk jako z těch vinylů, samozřejmě o zvuku jako z vinylů se bavit vůbec nemusíme, to všichni víme, že jsme to už vedia děti. Levelu, přesně. Pre niečo sa k tomu ty ľudia vracajú. Tak. Ale myslím si, že na takovémhle zvuku by musel být jako strašný granát. Z toho jako se tam zahrát jako z vinylu. To bych jako chtěl. Takže přítelkyně má taky takový ten sen. Se divím, že to tady neřekla. Prečo Kristy akože neskúsi? No ona chce hrát, chtěla by jako zase. Chtěla by.
Na vinily. Nevím, proč to tady neřekla, ale jsem se na to vzpomněl úplně. Jako nějak, no. takže proto možná nějaký sbíráte vinily. To taky víš, co už jako poslouchám každý měsíc, jako kdy koupím nějakou jako... Hej, čiže všetky burzy a obchody. Takže jo, jako, ale proč ne? Jako, jestli se to chce naučit dneska tohle to umět je super. Je to za mňa ako muškarina u rybárstve, taká tá kráľovská disciplína. Tak, áno, akože niečo. Áno. Dobre, my sa pomaličky ale isto blížime k finále. Ja sa ťa spýtam ako odborníka, čo by si takémuto podcastu, ktorý je amatérsky pre profesionálnych DJov alebo neprofesionálnych, čiže pre všetky možné škály, doporučil? Kam by si ho vedel posunúť, aby to nebolo čisto len o DJingu? Mal by si nějakou myšlenku na takéto něco? Já jsem hlavně rád, že vůbec jako něco takového existuje, ať už je to samozřejmě i tady, nebo jako na Slovensku i v Čechách. Myslím si, že podcast je vždycky dobrý jako někoho představit. Ano. Udělat mu trošku i z lehínka jako vyšlapat tu cestu. Je to jako strašně super. Ale já vždycky říkám, že já hrozně rád pomůžu lidem. Vždycky rád pomůžu jako lidem. A vždycky říkám, musím z toho jako něco mít. Jo, zpátky neříkám, jako teď nemyslím peníze, nebo jako, že bych nikdy nic pro někoho jako neudělal. Já chápem, čo chceš povedat, lebo... Ale kam bych ho jako posunul? Dneska, když se podíváš, jaká je, jak bych to řekl, dneska jaká je jako možnost hudební, vůbec všeobecně. Dneska si vem, že prostě DJové spolupracují i, ať už to jsou rockoví zpěváci, popoví zpěváci, jakýkoliv, i zpěvačky, který zpívají třeba v opeře. Ty DJové producenti jako pracují už dneska s takovýma lidma, což si myslím, že dřív jako absolutně nebylo. Když si prostě jeli svoji jako čistou elektroniku a tím to jako skončilo. Takže jako podcast, já bych si ho osobně pro sebe ještě posunul tak, že bych si pozval i lidi, kteří třeba dělají instrumentální věci a vokálový třeba. Jo, zpěvačky, ať už je to na komerci, ať už je to na trance, techno, cokoliv. Takže to bych asi jako já třeba zkusil. Ještě si pozvat jako lidi, nebo posouvat ten podcast takový, ať to není, jak si říkal, jenom o těch jako DJích, o té cestě, ale i třeba ta cesta nějaký, dejme tomu, vokálový zpěvačky, která má ten hlas jako úplně skvělej, kam by ona chtěla, ať už je to zpívat pop, cokoliv jako jinýho, protože furt, ať už seš zpěvák, DJ, houslista, já nevím, violončelista, cokoliv. Jasné. Všechny tyhle věci, kort, kdo hraje na hudební jako nástroje, což pro mě klobouk dolů, protože já jsem jednou držel kytaru a maximálně bych ji tak hodil z okna. Asi. A dneska s takovými lidma, podle mě hodně lidí si ani jako neuvědomuje, co hrajou na hudební nástroje, co můžou mít před sebou. Jaký oni můžou mít jako využití takzvané. Ať už je to nahrát někomu samply, ať už je to prostě tamhle do filmu, do všeho. Prostě oni, podle mě spousta lidí, co mají obrovský ten talent, vlastně oni takzvaně vidějí jenom přímočaře a jsou rádi, že jako někdo ví. Takovýhle lidi já bych chtěl třeba jako zviditelnit. Čiže možno ještě zkusit aj hudobníkov a skôr takých instrumentalistů. Tak, přesně tak. Takých... Přesně tak. Protože dneska, jako když budeš mít třeba dobrýho, já třeba miluji jako housle. Jako, jsem si vzpomněl jako na housle, protože miluji zvuk jako houslí. Když jsme se byli podívat v Autoareně v Praze na Hanse Zimmera, když tam byl, no tak já jsem u toho měl s prominutím jako 3 orgazmy. No, to je človek, ktorý behom jednoho vystúpenia v ľuďoch dokáže vyvolať všetky typy emócií. Já ani nevím, jak jsem se cítil. Já to ani neumím jako popsat. Hej. Nebo všechno, co jsem jako dělal. Hotovo. Toho sledujem. A tam samozřejmě byla tam byly jako houslistky a houslisti a to je pro mě prostě jako hrozně v topu a vím, že do dalšího nějakých jako svýho tracku určitě plánuju. Jako houslistu chci. Prostě housle jsou pro mě v topu. Jako prostě jeden z nejlepších jako hudebních nástrojů. Možná se mnou samozřejmě nikdo nebude souhlasit, což je v pořádku, ale pro mě to jsou prostě housle. No perfektné. Takže tak, no, takže ty máš rád husle, ja mám rád dýchové nástroje, ale proste nejde o toho takého bežného hráča, ktorý bežne hráva, ale taký, čo si doma kudrlinkuje a robí také ty svoje instrumentálky. Dneska si vím, že můžeš jako mít doma, jak říkáš přesně doma, který si jenom brká, může mít jako takovej talent. A ty lidi mají jako jenom, buď mají strach, a nebo nemají ten, jako, jak bych to řekl, kontakt na někoho, komu by se třeba mohli jako ozvat. Tak. A myslím si, že v dnešní době to je asi možná i rada pro ty začínající lidi, ať už je to DJing, ať už je to jakýkoliv hudební nástroj, tak. Nebojte se nikdy ničeho nikomu napsat. Nikdy. Teraz sledujem kočku na YouTube
hrá a spieva, neskutočný hlas, ale ona začala hrať na ulici len preto, aby mala koncerty. A něco podobného říkala přítelkyně. A je to neskutočné. A povedala už, že možno by ani nechcela ísť na ten profesionálny stage, že to už je pre ňu možno aj vyšší level, lebo ona dokáže na cudzom mieste bez ohlásenia natiahnuť toľko ľudí, že veľa rázy pozerám, že kde sa to tam zoberá. Ale tohle to má jako obrovský kouzlo. Jako jestli ten člověk jako pak necí na tu profesionální scénu, a to asi chápu. Je to divný, ale si to chápu. Protože jako... Není každý na to. Jako každý nemůže být podnikatel, tak každý... Ten člověk má ve finále, jako co to jako se na těm zamyslíš, má jako neuvěřitelnou svobodu. Jako neuvěřitelnou. Prostě ona si, ta holčina si řekne, zkusím tady Berlín, že? Ona se sebere, odjede. A ona to tak robí. To je prostě jako, ona si vlastně dělá koncerty bez jakýchkoliv v vozovkách jako finančních nákladů. Nikdo jí neříká, co má dělat, nikdo jí neotravuje, žádný management, nikdo jí nerozkazuje, co má jako dělat. Takže ve finále ta svoboda, tak tomu dávám jako palec hore. Takzvaně. Tohle jako je super. To je a akože už sa na ňu nabalujú aj iní, občas robí akože má tiež nejakých akože asi hostí, jak som to správne pochopil. A fakt to vyzerá ako niekedy, že je to ohlásený koncert. Fakt? Tak to je jako klobouk dolů. A je prostě na ulici. A raz ju vidíš presne úplne hoci kde po svete. Prostě přesně tady lidi většinou mají ten největší talent. Ale pak to je ako my sme sa dnes spoznali a ja by som zajtra išiel pred tvoj dom hrať. Ona to tak robí doslova. Aby ten dotyčný, s kým vystupuje, to nemal ďaleko. Čiže ušetrila jeho náklady, ona niečo nové objaví, zahrá si a naťahá na seba ľudí. Paráda. K tomu asi jako není úplně co. To je úplně, že klobúk dolu. No, takže tak. Dobre, toto si nechám prejsť hlavou, tú tvoju radu. A už mám možno nejaké tipy, že kto by tu mohol ísť. Super. A ono je to tak, no však u nás v dedine je Dychovka a oni majú niekoľko prerobených fakt známych songov. A presne to týmto štýlom, ako ty hovoríš, že proste oni z toho spravili fakt úplne niečo iné. Každý vie, o čo ide, ale je to kus umenia. Taká virtuozita je v tom cítiť. Takže tak by to mělo akože možno to sú zopár občas nejakí hostia na spestrenie tohoto podcastu Cesta DJ-a. Dobre, ja si myslím, že už je najvyšší čas skončiť. Tiež mi niečo málo pretiahli. Koukam. Ale ideme v kuse jeden čas. Tak je to dobrý. Jo, takhle, to už som si říkal, že OK. Takže tak. Ja sa s vami teda spoza mikrofónu lúčim. A kto sa s vami lúči je DJ Cesto a DJ Luigi De Mare. Ahoj a počúvajte podcast Cesta DJ. Čau, čau.